vydržela a išla na záchod. Hehe, dobré, že jsem holka a Foxy tady nemůže jít, lebo tohle jsou děvčenské záchody. Po několik minutách vyjdu z záchoda a rozhlíží se, či tady není, ale nevidím ho. Potom mě zezadu něco vyleká, spadnu na zem a podívám se, že je to Foxy. Foxy se začne smát. On se mi směje? Čo si to dovoluje? Mangle mu zase uteče a schová se na jiné místo. Mangle je schovatá, dá si na seba deku. Něco uslyším, jsou to kroky. Foxy ho slyším, hledá mě a prehledává věci. Ale zatím já nenašel. A mám tě, Mangle. Foxy na mě vyskočí. Foxy mi začne dělat zlé. Potřebujete se dočasně nebo trvale zbavit zraku? Rudolf Panenka, bělidla všeho druhu. Jsem moc rád, když mám možnost ve videích propagovat produkty, které sám používám. Bělidla od společnosti Rudolf Panenka, bělidla všeho druhu, používám už roky. Kdykoliv se hodlám podívat na seriály jako třeba Megamind Rules. Můžete si vybrat ze široké nabídky bělidel a odvidět všechno, co byste radši neviděli. To je Rudolf Panenka, bělidla všeho druhu. A teď zpátky do videa. A začneme se obě dvaja smát. Bože, já ho tak miluju, no není úžasný. Mangle je tak úžasná, pomyslí si Foxy. Mangle? Ano? Já tě. Tom nás vyruší děti a zabadají nás. Jedno dítě zakričí. Ban. Mangle a Foxy se zahanbene podívají někam jinam než na decka. A spolu zakričí. A sakra! Uděláme jim svatbu! Takže Mangle, bereš si Foxyho? Ano! Foxy si to všimne. Takže Foxy, bereš si prekrásnou Mangle? Ano. Mangle si to všimne a ještě více začervená. Tak a teraz se poboskajte. Mangle a Foxy si dají pusu.